Jsem si rozlámaný mi vyskákaly plomby málem, jak jsme jeli z toho kopce. No. Kam to máme jet vůbec? Já nevím, pane mistr, vůbec nevím. Já nevím. Kam to chceš dotáhnout, člověče? Já nevím. Jsem měl ten papírek někde. Adresa. Je. Dělostřelecká 15, architekt Hampl. Do Dělostřelecký jsme zajížděli, ale kde je 15? 15 je tady, pane mistr. Je, tak ono to je tady. Tak to jsme se trefili. Ale stejně to je klika. Kdybych se ráno býval díl zamyslel, tak máme po adrese. To je pravda. Tak na něj zazvoň, ať nám otevře Hampl. Já. Cítíš to? Oběd. Kachínka. Plněná. To je blbost, to byla plněná karbanátkama, no, to ne. Nedělní oběd. Zazvoj na něj ještě, tady nejsme dole. Jo, pane mistr. Pěkně postavil, co? To jo, tak. No jo, architekt, projektant. To bude ono. To on asi tvoří zrovna. Asi projektuje, víš? Pyramidy. Co ty se tváříš furt tak kyselé? Já nevím, pane mistr. Co ti vadí, jako nebo co? No všechno, tahle práce, tohle, všechno. Co ti na tom vadí, prosím tebe? Tahle práce, co bys chtěl dělat? S nedokončenou základkou. Co? Doktora na gindě, No nebo třeba. Co záživnějšího. Aby tě to bavilo, kdyby tam chodili jenom mladý holky, víš? Pak ti tam přijde nějaký keporkak. Syntě, tohle to je zlatý důl, co děláme. Lidi, co si myslíš, doktoři, že nechodí tento? A to jo, pane mistr. Každý chodí, každý. To je pravda. Člověka nezašiješ, rozumíš? Lidi budou žrát vždycky. Čím víc žerou, tím víc máme práce. Dneska je zlatý důl mít tohleto, prosím tebe. Já mít hajzliky v centru Prahy, tak jsem dneska milionář. No, tak. A co bys ty chtěl dělat? Já bych chtěl úplně něco jiného, úplně, já nevím, otevřít si nějaký obchod, pekárnu, nějaký lahůdky, něco zajímavějšího. To jsi to narovnal teda. Pekárnu, lahůdky. Víš, jaký to jsou rizika, ty, Pako? Tadyhle dvakrát upečeš blbej chleba, už k tobě v životě nikdo nepřijde. Lahůdky, víš, jak to je rizikový. Tam dáš chlebíček na 10 minut na sluníčko a už volají nás, ať se z toho podělá půlka Prahy. Z toho vaš, co děláme, protože my jsme všude tam, kde ostatní už neudělají ani krok. Jak to myslíte, pane Já ti mistr? to pak vysvětlím někdy. Zazvoň na něj, prosím tě. Jo, furt. Dej mi svačinu zatím. Když jsi učedník, tak musíš poslouchat. Počkej, já mu to zavřu, nebo ještě vyběhnou nějaký psy, jestli má. Tady, pane mistr. Dobrou chuť. Dík. No víš, ono je poledne, oni asi vejrají na ty politické debaty. To je taky kolikrát, že by to člověk nevydržel. Dobrý den, pánové, já se omlouvám. Dobrý den. Musel jsem zrovna řešit něco důležitého. No, když ti to říkám. Pyramidy, víte? No, Pane mistr, spíš něco subtilnějšího. Něco menšího. Něco menšího, subtilnějšího, ano. Tak proč jste nás volal? No nějak nám to špatně otéká, pane mistr. Ahoj. Pořád je to plné. No jo, asi moc projektujete. Teda ale řeknu vám, pěkná zahrádka, barák taky, ale to se vám povedlo před ty dvířka rovnou. No, tak Že nemusíme daleko, no. šikovný projektant. Asi se tam koukneme. dobrá, pane mistr. Dáme dolů ten dekl, Kačabo, jo? To jako já? Ne, Milan, já mu říkám Kačabo. Pojď. Ja. Bože můj. Už se slíkávaj, ale.
To se nedá tohle. Už se slítávají s tou metalízou, hele. Ukáž. To je krása, vej. To je jak moje stará, hele. Buď nasraná, nebo vyčerpaná. Jak jinak. To bude ucpané, pane mistr, co myslíte? No to je rozhodně ucpaný, jen to nám vůbec neotejká. No jo, to odsaď neudělám, to já budu muset dolů. Ačkej. Sváčů, to si nechám tady, tohle bych si mohl umazat. Hodinky, ty jsou sice vodotěsný, ale nevím, jestli jsou hovnotěsný. Podej mi šroubovák, prosím tě. Jo, pane mistře. Máte ten vývod jako do ulice, jo, abych tam zbytečně nešátral. Pane inženýre. Máme ho do ulice, je to do pane ulice. mistr, ano, to samozřejmě. Kolik to je? 8 kubiků? No, skoro 8. Skoro 8. To si budu moci zaplavat. Tak, já jdu na to, jo. Já, už mi to teče do holinek. Já. Je to ucpaný. Projektujte moc a velký kusy. Podej mi kladívko a kombinačky. Ano, pane mistře. Dělej, dej to sem. Jsem ztratil kleště. Ale dej mi koustou svačiny, to je na díl tohle. A nebo ne, podej mi. Podej mi 13 klíč. Jo, pane mistře. Já tam musím povolit ten Holender, aby nám to chytlo ten švuň kven. To je 15, 13. No, dobře se dívej, asi k něčemu přiučíš. Od příštího týdne děláš mistra ty, tak ať nenosíš jenom Versailles.